Dobrý den, já jsem Kateřina Lojdová, jsem herečka a dabérka a chtěla bych vám představit svoji kosmetičku Martinku Janoušovou, která pracuje s kosmetikou Hildegard Braukmann, což je německá kosmetika, je to přírodní kosmetika s dlouholetou tradicí. Martinka sama kosmetiku dělá už asi 25 let a já sama jsem ji oslovila v době covidové, kdy se má pleť velmi zhoršila. Měla jsem pleť vždycky citlivou, ale po prodělání covidu a vakcín jsem opravdu měla strašné problémy s pletí, něco jsem se naplakala a hledala jsem, kdo by mi mohl pomoct. Našla jsem si přes sociální sítě a přes své přátele na Facebooku Martinu, ke které jsem začala docházet a musím říct, že mi velmi pomohla. Všechny ty výrobky jsou cenově dostupné, jsou pro citlivou pleť, mně opravdu nesedne jen tak něco. Používám spoustu make-upu, spoustu odličování, znova líčení a tak dále. Takže už jsem si nevěděla rady a dokonce jsem přemýšlela, že s divadlem přestanu. A Martina mi opravdu strašně pomohla. Hledali jsme dlouho produkty, které mé pleti vyhovují a našli jsme ty, u kterých jsem zůstala, jsou to mé stálice. A Martinka kosmetiku dělá opravdu strašně příjemně, jemně, konzultuje s váma vaše problémy. Není to, že na vás chce někdo vydělat peníze a řekne nashledanou, rychle běžte. Opravdu jsme si dlouho povídali, než jsme na mé pleti začali pracovat a já jsem zaznamenala opravdu velké zlepšení. A kdo by chtěl Martinu navštívit také, tak má krásný, příjemný salon, kde teď sedím v Dobřichovicích. Má své stránky, e-shop kosmetiky Hildegard Braukmann a já vám ji vřele doporučuji. Je to člověk se skvělou energií a příjemnou kosmetikou.